A mě zabije jedno. Já jsem pachor, to ani nejde. Boží Vojku. Pomož mi. Já jsem úplně toupý. Přeňoutík. No nic, tak to zakempíme tady u toho. Dobré, no. Dobré, úplně jsem se svojit. Uh.
To by jasně rychle přišel, ne? No? Nejde, má to na čas určitě. A jo, to by šlo, ej. Víte co? Vy neumíte správnou odpověď. Jak se do hrobu porodí. To samozřejmě to všechno dělá. Ale ne... Tako, co to je? Počkej! Hej, počkej! Ty jsi mi dala vole dvoch do bodu do nosu! Můj kloprc. Ne, já mám... Komar, chci se ukázat tvoje pravá tvář. Ale musíš pomalu to lízat, musíš tak... Fotky můžem. Nejlepší je ta Sára.